Dobrý den, vážení diváci. Zhruba před rokem začal svaz poskytovatelů venkovní reklamy v čele se společností Big Board upozorňovat na velice nevýhodnou smlouvu na provozování městského mobiliáře společností GC Deco. Co je to městský mobiliář? To je dobrá otázka. V zásadě jsou to všechny užitkové prvky ve veřejném prostoru, to znamená hlavně koše, lavičky a právě zastávkové stříčky. V dnešním moderním světě to funguje tak, že ten mobiliář provozuje nějaká soukromá firma, která do něj zároveň zabuduje reklamu. A v důsledku z toho má peníze jednak ta soukromá firma a taky skrze pronájem město. A dnes jsme v ulici Na Příkopě, kde iniciativa pro lepší město opět v čele s Big Boardem vystavuje chytrou moderní zastávku 21. století. A navíc je tu mluvčí společnosti Big Board Praha Marek Pavlas. Dobrý den, my jsme si prohlídli zastávku a nepochopujeme o tom, že je hezká a že asi je i lepší než ty staré zastávky, ale co stojí vůbec za tou vaší iniciativou, že se snažíte vylepšit pražský mobiliář? Tak my jako Big Board, jako společnost Big Board, dlouhodobě ten mobiliář stávající kritizujeme. Kritizujeme tu smlouvu, která je uzavřená se společností GC Deco, kterou má Praha uzavřenou společností GC Deco. A myslíme si, že ta smlouva je prostě pro Prahu velice nevýhodná, že by mohla být mnohem lepší a že by z toho mohli samozřejmě mít prospěch mnohem větší i samotní Pražané. A je samozřejmě jednoduché něco kritizovat, ale je už horší přijít nebo těžší přijít s nějakou vlastní alternativou. To znamená, že ve chvíli jsme se dozvěděli, že existuje nějaká iniciativa. Byl to vlastně nápad Michala Franka, což je designer ze studia Olgoj Parchoj, který je mimo jiné i vedoucím ateliéru produktového designu na Úprum, který vlastně každý rok tam s těmi studenty dělá nějaký projekt. Letos se rozhodnul s nima udělat projekt městského mobiliáře, protože se mu nelíbí ten stav městského mobiliáře, kdy on říkal, že po Praze on sám napočítal asi 50 různých druhů odpadkových košů, třeba je to prostě roztříštěné, nesjednocené. Tak to zadal studentům, aby zkusili vymyslet svůj vlastní design, jak by mohl městský mobiliář v Praze vypadat. A my jsme se o tom dozvěděli, tak to samozřejmě velice jakoby zapadá do toho, co my říkáme, a rozhodli jsme se tuto iniciativu podpořit. Tak vlastně vznikla ta iniciativa pro lepší město. No ale proč se o to vůbec snažíte, když by vám to mohlo být jedno jako společnosti, která prostě s tím nemá nic společného? Jak to s tím nemáme nic společného? To přece každý, kdo v Praze žije, tak by měl chtít, aby Praha uzavírala co nejlepší smlouvy, aby Pražané měli co nejlepší možnosti tu Prahu nějakým způsobem využívat. Tady je samozřejmě, kdyby se nám podařilo to naše úsilí dotáhnout do konce a podařilo by se dotlačit Prahu k tomu, aby vznikla, aby vypověděla tu stávající smlouvu, aby svolala nějaké výběrové řízení, tak do toho výběrového řízení jsme se samozřejmě rádi přihlásili, rádi bychom jednou ten mobiliář provozovali. Nicméně myslím si, že ať to výběrové řízení vyhraje kdokoliv, určitě se tam přihlásí i GC Deco, spousta jiných společností by o to měla taky zájem, ať to vyhraje kdokoliv, tak ty podmínky musí být výrazně lepší než ty stávající. Asi nejzvláštnější součást zastávky je nabíječka telefonu. Můžeme použít buď indukční, takže položíme mobil na modrou plošku, nebo standardní přes USB kabel. Navíc zastávka i poskytuje Wi-Fi. Ale nebojte se vandalismu, že to někdo bude poškozovat, když to pak postavíte? Tak ten vývoj vlastně té zastávky probíhal docela dlouhou dobu a už se na ní spolupracovala společnost MMCT, což je český výrobce mobiliáře. V Čechách bohužel není moc známý, nicméně provozuje mobiliář po celém světě a samozřejmě jsme využili nějakým způsobem ty jejich zkušenosti z té výroby mobiliáře. Ta zastávka je dělaná tak, aby byla složena z malých částí, které samozřejmě nezabráníme tomu, že nějaký vandal rozbije jedno z těch skel, ale proto to sklo je třeba rozdělené na asi 8 částí, kdy samozřejmě výměna té jedné části je podstatně levnější, než kdyby to bylo z jedné části skla. Stejně tak ty ostatní díly, například ty USB porty nebo to nabíjení, je to udělané z takových částí, které, jestliže někdo rozbije, zničí, ukradne, aby byly jednoduše a za malý peníz nahraditelné. A neuvažovali jste o tom, že byste tam dali kamery? O tom jsme tam neuvažovali, nevím, pochybuju, že by jako 900 zastávek nebo kolik jich dneska po Praze je, že by měla každá svou kameru a někdo by někde seděl za nějakým obřím velínem a hlídal kamery. Já si myslím, že cesta je spíš nějak edukovat lidi a spolíhat na to, že většina těch lidí nebyla hostejná k tomu, když má konečně nějakou zastávku po dlouhé době, kdy museli stát na dešti a teď tam konečně tu zastávku mají a někdo to bude rozbíjet, takže k tomu nebudou hostejní.
Hned vedle nabíjecího zařízení je velká dotyková obrazovka, na první pohled podobná jako v metru. Teď umí zobrazit jenom mapu a zastávkový jízdní řád, ale určitě by se dala doplnit i o další funkce. Když jste před rokem dělali tu reklamní kampaň o těch zastávkách, tak jste říkali, že jste schopni to připravit třikrát výhodnějc pro Prahu, ale předpokládám, že tahle ta jako modernější zastávka by stála víc, tak kolik by to tak stálo? Kolik, tahle zastávka koukení ani přesně nevím, kolik ještě by stála, nemám ani všechny ty kalkulace do doběhnutý. Samozřejmě myslím si, že ta její cena bude určitě konkurenceschopná určitě stávajícím zastávkám, protože je to český výrobek, designovaný českými designy a vyrobený v Čechách, na rozdíl od nějakého světového francouzského designu, který se vyrábí za Paříží, to za prvé. A myslím si, že celý ten systém toho městského mobiliáře, protože to je financováno z reklamy, znamená, že vlastně město může být jedno, kolik ta zastávka stojí, je na tom provozovateli, aby byl schopen tu zastávku zainvestovat a provozovat a nebyl na tom prodělečný. A jak jsem říkal, ten 3,5 násobek nebo něco tam, dneska, když si jako platí asi 4,5% ze svých tržeb, platí Praze jako nájemné, což je prostě směšná suma. Tam zjistili, že za 10 let, mezi rokem 2003 a 2012, když si jako vydělalo v čistém asi 560 milionů korun, které nešly zpátky do investic, šly formou dividendy do Francie. Za tu stejnou dobu Praha z té smlouvy získala 46 milionů plus minus. Znamená, to je celá ta forma by měla být partnerství. Je to partnerství soukromého a státního subjektu. A tohle podle mě není partnerství, jestli si z toho někdo odnese 550 a ten druhý 50. To podle mě není partnerství, to je prostě jednostranně nevýhodná smlouva. A my bychom chtěli přijít s nějakým modelem, kde jsme si odnesli to stejné, co se odnese město třeba, dejme to. Na druhé straně zastávky je samozřejmě reklama, ale v horní části najdeme po celé délce LED panel s užitečnými informacemi. Jsou to nejbližší odjezdy linek ze zastávky, počasí a také vtipně název zastávky, který se popravdě nemění zase tak často, aby musel být zobrazován elektronicky. A co teda plánujete dělat do budoucnosti s tímhle projektem? No, my... Samozřejmě celý tenhle projekt slouží k tomu, přesně k tomu, co teďka spolu děláme, jo, aby se o tom začalo mluvit, aby lidi si uvědomili, že ten mobiliář by mohl být podstatně lepší, že ty podmínky pro Prahu by mohly být podstatně lepší, aby se začali ptát, proč tomu tak není a co by se s tím dalo udělat. My tvrdíme, že ta smlouva zřejmě jako vypověditelná je na to i několik právních posudků, které říkají, že je to možné a doufáme, že prostě Praha sebere odvahu a tu smlouvu vypoví. A my věříme prostě, že by potom mohlo dojít k nějakému výběrovému řízení, do kterého my se samozřejmě chceme přihlásit. My jsme, ať vyhráme my, nebo ať vyhraje kdokoliv jiný, Praha na tom, že jenom vydělá. Ale nejde jenom o funkce té zastávky. Zkuste si všimnout celkového designu mobiliáře, který je přece jenom o úroveň výš než ten dnešní. Díky za zhlédnutí videa a panu Marku Pavlasovi za rozhovor a přejeme této iniciativě hodně štěstí.